Když mrzne a praští, hledají lidé místa, kde by se mohli ohřát. A když je to naopak, vyhledávají zase ostrovy stínu a oázy klidu. Během tropického pátku 6. srpna jako takový ostrov stínu sloužila galerie Lara, kde ten den zahajovala svoji výstavu s názvem Mé soukromé ostrovy Milena Kantorová. Za zvuků tónů příčné flétny 11-leté talentované muzikantky Alexandry Piskořové přivítala výtvarnice v prostorách kavárny nemálo svých známých i dalších příznivců umění. Já myslím, že hezčí zahájení vernisáže jsme si nemohli ani představit. Moc děkujeme za krásný hudební doprovod. A nyní je mou milou povinností vám představit autorku vystavovaných obrazů, jenže magistra Milena Kantorová, kterou tady srdečně vítám u nás. A dále bych vám ráda představila kurátorku výstavy paní magistru Silvii Liškovou a doktora Andrew Alex Urbiše, kterému taky nyní předávám slovo, který vám rád řekne pan. Dámy a pánové, milí hosté, dovoluji si zahájit výstavu paní Mileny Kantorové poněkud netradičně. Přečtu vám jeden dopis, který se před nějakou dobou dostal mailem. A pisatelka v něm píše. Nevím, zda si ještě vzpomenete, jak v roce 1985 se k vám do kanceláře vnutila dlouhovlasá osoba, která chtěla pomoci s tématem své závěrečné práce. V době, kdy minimálně jedna ze tří výtvarných závěrečných prací při absolutoriu musela být politicky zaměřená, jsem hledala téma, při kterém bych odvedla nejen nutnou rutinní práci, ale taky, aby mě zaujal. A vy jste mi pomohl vymyslet, že bych se měla věnovat dětem. Našli jsme úžasné, i když smutné téma, a taky vaší zásluhou vznikla politicky snesitelná, ale především lidsky silná kolekce grafických listů, inspirovaných dětmi, které fašisté utýrali nebo tragicky zemřeli ve spojitosti s druhou světovou válkou. Dodnes se i vaší zásluhou nemusím nikdy stydit za jakékoliv své dílo. A vlastně i celou dobu je přirozené, že všechny moje následné práce od té doby nesou sebou příběh. Jsem velmi rád, že jsme se po 30 letech milá Mileno opět setkali a právě zde v našem léčebném zařízení, které léčí nejen fyzické tělo, ale i duše. Díky tomu, že tyhle příběhy už někdo sepsal a někdo si je nějak vymyslel a Milena je převyprávila ve svém jazyce, to znamená štětcem na plátno, tak můžete se podívat na to svýma očima a můžete si ten příběh přetvořit vlastní myslí k obrazu svému. Můžete se do jejich obrazu ponořit, ale můžete si k ním i ty příběhy prostě přečíst a myslím si, že není třeba k tomu už vůbec žádného dalšího vysvětlování, že tímto bych zahájila určitě. Vám přeju krásný umělecký zážitek. Pro návštěvníky vernisáže pak měla Milena nachystané ještě milé překvapení v podobě malých, ručně malovaných kamínků pro štěstí. Když už z ošatky všechny zmizely, mohli se všichni vypravit na Mileniny soukromé ostrovy a vstřebávat pozitivní vlny, které je obklopují. Přijďte je navštívit také. Výstava je přístupná denně od 9 do 21 hodin a potrvá do 17. září.